ředitelko, paní zástupkyně, milí hosté, je naší milou povinností přivítat vás na dnešním tradičním předvánočním koncertu žáků naší školy. Moc nás těší, když vidíme zaplněný sál a vážíme si to, že jste si v době předvánočního shonu našli čas a přišli si spolu s námi užít tu jedinečnou atmosféru blížících se Vánoc. Určitě mnozí z vás zaznamenali, že naše škola prochází v posledních měsících velkými změnami. Na dříve nevyužité zahradě vyrostlo mezigenerační hřiště pro všechny děti z Krestovky i pro širokou veřejnost. A nevzhledné betonové atrium se brzy promění v meditační zahradu. Také interiér se mění. A to nejen jeho výzdoba. Díky zateplení spojovací chodby už snad nebudeme v zimních měsících cvakat zuby při obyčejné cestě do tělocvičny. Něco se změnilo, něco jiného zůstává. Čest, nebo spíše privilegium, zahajovat předvánoční i jarní koncerty mývají většinou děti prvních až pátých tříd dětského pěveckého sboru Koťata. A jinak, tomu nebude ani dnes. Pod vedením paní učitelky Zuzany Jirů-Šimunkové a za klavírního doprovodu paní Lenky Černíkové-Vjatlovské se vám dnes, milí hosté, Koťata představí skladbami K Ježíškovi do Betléma, Sněží snížek, Hroniči zvoní, První sníh a Bambule. Vážení hosté, přivítejme společně 43 kreštováckých koťátek. Oh, no.
Protože je prosinec,
zvolila si tematicky správnou skladbu. Přivítejme nyní společně Veroniku Benčeřovou se skladbou Zima, část Largo od Antonia Vivaldiho. Čekání na Ježíše, který se narodil v Betlémě a přišel na svět mezi lidi, by měla být obdobím, kdy si máme najít čas nejen pro sebe, ale především pro své blízké. Měli bychom se naladit na tu správnou vánoční vlnu, posadit se k zapáleným svíčkám adventního věnce, provonit svůj domov v citrusy a skořicí. Možná už i vůní prvního napečeného tukoví. A není přece nutné trhat rekordy v počtu druhů. Tradiční perníčky a nezbytné vanilkové rohlíčky určitě postačí. Citrusy, ani skořici, tady sice nemáme, ale na Vánoce i po ní přicházející Silvestr, spojený s tradičním ohňostrojem, se chystají i naši další účinkující. Se skladbou Hudba k ohňostroji, část Allegretto a skladbou Pavana se vám představí 13 členů instrumentálního souboru žáků 6. a 9. třídy. U skladby Pavana se k flétnistům přidá žákyně 8. a Eva Denková. S úryvkem básně Jana Skácela uspávánka se starými domy. Thank you.
hedvábné nitě na koupí a posvazuje všechny hvězdy a dá je držet co chrám ve zdi. Na dlouhých nití z hedvábí kuličkou tichá hudba zní. To staré domy vyhrávají. Na basu, čelo, hoboje, bubínek, cymbálo, housle dvoje. Ulička stará vyhrává po celou noc až do rána. A naslouchají svatí hvězdy na druhém konci nití hvězdy a dokonce i kameny. Když jsme připravovali dnešní program, narazili jsme na zajímavý příběh. Stál se ve stanici metra ve Washingtonu. V chladném ledovém ránu tam jakýsi muž hrál na housle. Hrál asi 45 minut skladby Johanna Sebastiana Bacha. Skoro nikdo si ho nevšímal. Sem tam mu někdo hodil dolar, aniž by ho poslouchal. Nejvíce pozornosti mu věnoval asi 3letý chlapec. Matka ho vlekla kolem. A přestože spěchala, dítě se zastavilo a dívalo se na housistu. Matka ho ale postrčila a táhla ho pryč. Přesto se dítě za housistou stále ohlíželo. Toto se opakovalo i s několika jinými dětmi. A všichni rodiče bez výjimky je nutili pokračovat v chůzi. Za těch 45 minut se na malou chvilku zastavilo 6 lidí. 20 lidí mu dalo peníze, aniž by ale zpomalili krok. Vydělal si 32 dolarů. Když skončil, nikdo si toho nevšiml, nikdo mu nezatleskal. Tím housistou byl Joshua Bell, jeden z nejlepších hudebníků na světě. Hrál jedny z nejtěžších skladeb, které kdykdo na housle za 3,5 milionu dolarů hrál. Dva dny před jeho vystoupením v metru vyprodal Joshua Bell bostonské divadlo, ve kterém se průměrná cena sedadla pohybuje kolem 100 dolarů. Možná, že jednou vyprodá bostonské divadlo i náš další účinkující. Je základní umělecké školy Viléma Petrželky, Ostravě Hrabovce. A za jeho hudební úspěchy jsme ho chválili už minule na koncertě jarní. Vážení hosté, přivítejte spolu s námi Vojtu Kociána ze 6. A, který vám za klavírního doprovodu své maminky zahraje skladby sonatýna část Scherzo a skladbu od Antonína Dvořáka a skladbu Včelka od France Schuberta.
víš, bez čeho bych si Vánoce vůbec nedokázala představit, co k ním neodmyslitelně patří? Já bych řekl, že cukroví, vánočka, kapra s bramborovým salátem. Ale to snad není možné, myslíš jenom na to jídlo. No tak potom dárky, stromeček, koledy a taky úklid a nekonečné nákupy. To máš určitě pravdu. Ale nezapomněl jsi náhodou na pohádky? Musíš přece uznat, že bez tak davek chtivé Marfušky, krásné, ale lehce přidrzlé popelky, nebo sůl zbožňující Marušky, by to opravdu nebylo ono. Pohádky mají rádi i naši deváťáci. V rámci projektu Malí a velcí kamarádi vymýšleli už v 8. ročníku originální pohádky pro své svěřence z prvních tříd. V 9. potom své literární dílko oživí krásnými ilustracemi. Útlá knížka je tak pro každého prvňáčka vzpomínkou na toho velkého kámoše či úžasnou kámošku, kteří jim pomáhali a radili, když sami bez maminky poprvé usedli do školních lavic. Jednu pohádku pro prvňáčka si v rámci autorského čtení budete moci za několik okamžiků vyslechnout i vy, milí hosté. I autorka Mila Tranová z 9. A jí dala krásný název. Hvězdy bez tmy nezáří. Pohádku vám přečte její spolužačka a kamarádka Marina Ostřanská. Mila, sice svou pohádku nesčíst nebude, ale myslíme si, že si zaslouží, abychom vám ji, milí hosté, představili. Milo, pojď na okamžik sem za náma na pódium. Nyní bude patřit mikrofon jen a jen Marině Ostřanské z 9. A... Hvězdy bez tmy nezáří, Mila Tranová. Kdysi dávno v jednom království žil princ jménem Michal, Míša. Míša měl tmavě hnědé kadeře, vždy zčesané na jednu stranu. Krásné oči, zelené jako venkovské lesy a rošťácký úsměv. Miloval knihy, hudbu, malování a svou rodinu. Bál se však tmy. Jeho rozsáhlá fantazie si představovala bubáky pod postelí, strašidla ve skříni, hýbající se obrazy a stromy vytvářející podivné siluety. Nikomu neřekl, jak moc se bojí tmy. Bral to jako slabost a bál se, že by se mu za to všichni smáli. Avšak jeho strach vedl k nespavosti a unavenosti. Ve dne pak usínal u lekcí malování a místo předepsaných skladeb hrál u kolébavky. Jedné noci, když se Míša pod peřinou třepal strachy a zakrýval si uši před šustěním za okny, se mu zjevila na posteli černá zelenooká kočka. Nazdárek! Pozdravila ho a protáhla se. A ahoj! Snažil se jí pozdravit zpět, aniž by si všimla toho, že ho vylekala. Jmenuji se Stella, moc ráda tě poznávám. Pokračovala a koukala na něj svýma zelenýma očima. Co tady děláš? Zeptal se tiše Míša. Stella se na něj usmála a začala mu vysvětlovat. Pocházím z vesmíru a jsem v podstatě něco jako tvůj zvířecí anděl strážný. Měsíc mě pověřil tím, abych byla tvým patronem. A tak tě budu chránit na věky věků a věky věků. Stella se k němu přivinula a pokračovala. Vím, že se bojíš tmy, ale rozhodně to není něco, za co by ses měl stydět. Je to naprosto normální. Jsem tu, abych ti pomohla zbavit se tvého strachu. Míša zčervenal a zastydil se. Nechtěl se nechat pomoci. Víš, pokračovala Stella, požádat si někdy o pomoc není projev slabosti. Míša si uvědomil, že má pravdu a usmál se na ní. Stella mu úsměv oplatila a ukázala na okno. Máš rád hvězdy, Míšo? Zeptala se ho. Jsou moc hezké, odpověděl jí Míša. Víš, že hvězdy bez tmy nezáří? No ano, vím, odvětil. Bez tmy bys přišel o tuhle nádhernou podívanou. Ukázala na zářící hvězdy za oknem a pokračovala. Tma není tvůj nepřítel. Tým nepřítelem je totiž strach. A když ho překonáš, zvládneš úžasné věci. Stella měla pravdu. Míša se nechal ovládnout strachem a nesnažil se ho překonat. Ty máš vlastně pravdu, tma je celkem fajn.
uvědomil si s velkým úsměvem Míša. Vyskočil z postele, zvedl Stelu nad hlavu a zatočil se s ní. Poté ji objal jako velké díky a posadil ji zpět. A v tu chvíli se Stela začala třpitit a měnit barvu srsti na bílou. Její oči byly teď modré. Míša na ní hleděl s otevřenou pusou. Stela začala pochodovat směrem k oknu a zanechávala za sebou třpitky. Nerada tohle dělám, zněla smutně. Ale neboj, neopouštím tě. Budu na tebe dohlížet zhora. Měsíc nám bohužel povoluje pouze jednu návštěvu za celý život. Míšové začaly téct z očí slzy. Nechtěl, aby odešla. Pomohla mu a chtěl jí to nějak vrátit. Tak tohle je asi s Bohem. Stela si zlomil hlas. Ale hlavu vzhůru. Stela měla také slzy v očích. Ale setřela si je a nastavila Míšové tlapku. Ráda jsem tě poznala, Míšo. Já tebe taky, Stelo. Na věky věku a věky věku. Stela vyletěla z okna do noční oblohy. Naposledy Míšovi zamávala a proměnila se v jednu ze zářících hvězd na obloze. Byla to ta nejkrásnější, nejtřpitivější a nejzářivější hvězda. Pro Míšu ta nejúžasnější. A teď přijde opravdu něco. Naši další účinkující děti, ne, 16 dětí čtvrtých až devátých tříd z platnového souboru Notičky si do svého dnešního repertoáru vybrali skutečné pecky. Pod pastorela Františka Xavera Brixla bude následovat světoznámá skladba skupiny Beatles Yesterday v úpravě Jana Prchala. A poté zazní nádherná vánoční píseň Tichá noc, kterou upravil Ladislav Daniel. Píseň Yesterday je smutná balada o konci vztahu dvou lidí, kterou celou zkomponoval v roce 1965 Paul McCartney. Dlouho neměla text a členové skupiny, hlavně Lennon, si z něj dělali legraci a nazývali ji Míchaná vajíčka. Veršovaný text Paul McCartney napsal až o 3 roky později. Podle Guinnessovy knihy rekordů je písní, z níž bylo v historii populární hudby, nahráno nejvíce cover verzí. Bylo jich 3000. A jen ve 20. století byla v médiích odvysílána více než 7 milionů krát. Časopis Rolling Stone ji dokonce umístil na 13. příčku 500 nejlepších písniček do... A Tichá noc, ta poprvé zazněla ve kostelíku svatého Mikuláše, nedaleko Salzburgu, před více než 200 lety. Její autoři tehdy určitě netušili, jakého mezinárodního výhlasu se jejich dílo dočká. Krásu poklidné vánoční noci oslavující skladba Stille Nacht, Heilige Nacht obletěla svět a byla přeložena do 300 jazyků. Vážení hosté, přivítejme společně flétnový soubor Notičky. Thank you.
konci letních prázdnin odešla do hudebního nebe ostravská rodačka, nejprodávanější česká zpěvačka všech dob a majitelka 7 slavíků v řadě, paní Hana Zagorová. Upozornila na sebe na jedné ostravské pěvecké soutěži, když jí bylo 17 let. Do finále nepostoupila, ale měla veliké štěstí. Byla, jak se říká, prvou chvíli na pravém místě. Všiml si jí skladatel a dirigent František Trnka. A její první rozhlasová nahrávka byla brzy na světě. Za několik okamžiků možná uslyšíme zpívat nějakou budoucí Zagorku nebo Špinárku. Nastal totiž okamžik, kdy se vážení hosté představí vítězky školního kola pěvecké soutěže Zlatá šiška. V solovém zpěvu uspěly Sofie Marie Soukupová ze 4. A z písní Potkala jsem holubičku a Natálie Jankovská ze 6. B z písní Somewhere in my memory. V komorním zpěvu bodovalo trio žákyň 8. A a 9. A Michaela Bartovská, Alice Poledníková a Lucie Rašková z písní Ten vánoční čas a trio žákyň 9. A Michaela Veronika Večeřová, Marina Ostranská a Marie Chaloupková z písní Den přeslavný. Holubička.
kuriózních situací, zvyků a dokonce i soudních sporů. Tak představte si například situaci, ke které došlo v jednom velkém obchodním centru v americké Dallasu. Štědrý den dopoledne, nákupní horečka vrcholí, z reproduktorů se stály dokola jinou tóny vánočních písní, u pokladen nekonečné fronty, všude přítomný shon a nervozita. Zákazník Bob do herbě si musí odskočit, sedne si, ale ouha, přilepil se. Neznámý vtipálek totiž potřeb záchodné pekénko k letním lepidlám. To není chyba firmy. Mávl rukou nad možným odškoděním. Firma mu přes tuto nepříjemnost nabídla přepočtu 600 000 korun. Bob se ale rozuřil. Prý tak nízkou částkou urazil jeho osobnost a teď žádá 60 milionů. Tak to se snad může stát jen v Americe. I když i Vánoce samotné můžou být nebezpečné. To se objeví nějaké bystré dítko nebo vychytralý teenager a před soudem mohou skončit i samotní rodiče. Tak posuďte sami. Otevření dopisu pro Ježíška. Porušení listovního tajemství, paragraf 182 trestního zákona. Sazba až 2 roky. Slibovat, že přijde Ježíšek. Šíření poplašné zprávy. Paragraf 357 trestního zákona. Sazba 2 roky. Když nebudeš poslouchat, nedostaneš nic. Vydírání. Paragraf 175 trestního zákona. Sazba 6 měsíců až 4 roky. Když budeš hodný, Ježíšek ti přinese. Odplácení. Paragraf 332 trestního zákona. Sazba až 2 roky. Nití olova. Činnost, která může způsobit újmu na zdraví. Paragraf 148 trestního zákona. Odnětí svobody až na 1 rok. Když vydržíš až do večera nepapat, uvidí zlaté prasátko. Zanedbání povinné péče. Paragraf 207 trestního zákona. Trestní sazba až 2 roky. A to je zajímavé. Nucení partnera a dětí k vánočnímu úklidu. Paragraf 177. Útisk se sazbou až 1 rok. Tak nevím, Aneško, jestli jsme teď někoho neinspirovali. Třeba naše další účinkující. Dětí z pěveckého sboru 4 lístek. Jejich 38 a navštěvují 4. až 9. třídu. Pod vedením paní učitelky Zuzany Jirů-Šimunkové a za klavírního doprovodu paní Lenky Černíkové-Věslovské se vámi, milí hosté, 400 představí s kalbami Děj Bůh štěstí, spirituále Bim Bam a mou dobrou zprávu Kyrie a vánoční slovo. Thank you.
Yeah.
Uplynul další rok a je tady čas vánoční. Často zapomínáme, že Vánoce nejsou jen dárky. Nerozlučně k ně patří také pohoda, tolerance, pokora a hlavně úsměv. Zvláště úsměv se v posledních měsících mnohým z nás vytratil z tváře i ze života. Vánoce by ale patřit měl. Vzpomeňte si na den, když jste zrovna neměli dobrou náladu. Najednou se ale na vás někdo usmál, nebo řekl, to se ti povedlo, nebo dnes ti to sluší. A hned bylo všechno jiné. Po celý rok mějme na paměti, že úsměv a vlídné slovo nás nestojí nic. Ale pro druhého může mít ohromnou cenu. Třeba promění všední den ve sváteční, vrátí někomu smysl života. Přejeme vám, vážení hosté, krásné štědré Vánoce a úspěšný nový rok. Věříme, že se zanedlouho ve zdraví potkáme na některé z našich dalších koncertů. Než se rozloučíme společným zpěvem kolet, rádi bychom poděkovali všem, kteří se na přípravě a realizaci tohoto koncertu podíleli. Poděkování patří rovněž našemu sponzorovi, městskému obvodu Ostrava Jih, za poskytnutou účelovou dotaci a také za příspěvek ze strany Sdružení rodičů a přátel školy. Loučí se s vámi Aneška Kielbasová a Matěj Zajíček.